Výstaviště v pražských Holešovicích hostí ve dnech 20. až 23. února 23. ročník středoevropského veletrhu cestovního ruchu Holiday World, který je nejvýznamnější událostí v oblasti cestovního ruchu v České republice. Veletrh zde probíhá společně s 8. ročníkem gastronomického veletrhu a 18. ročníkem veletrhu golfového vybavení a turistiky. Na trojlistku veletrhů se letos představí více jak 800 vystavovatelů z 50 zemí. Pořadatelská společnost pak očekává kolem 35 tisíc návštěvníků. Veletrh Holiday World je nejvýznamnější přehlídkou cestovních kanceláří, domácích českých regionů, národních turistických centrál, cestovního ruchu a dalších služeb turistického průmyslu ve střední Evropě. Tradičně se jej také se svým stánkem účastní město Ústí nad Orlicí. Stánek našeho města, který byl pořízen z finančních prostředků projektu Českopolské spolupráce, je opatřen velkoplošnými fotografiemi a promítají se zde prezentace s akcí ve městě. Pro návštěvníky je zde připraveno mnoho propagačních materiálů. Materiály, které nabízejí služby v cestovním ruchu, volnočasové aktivity, které návštěvníci Ústí nad Orlicí mohou využít v rámci svého pobytu v Ústí nad Orlicí a v jeho nejbližším okolí. Jako novinku zde představujeme připravovaný nový turistický okruh městem, který bude veřejnosti předán do užívání v červnu 2014. Tento okruh bude vytyčen po městě a blízkém okolí. Jeho délka bude zhruba 14 kilometrů a návštěvníci tohoto okruhu můžou navštívit zajímavá místa a památky ve městě a okolí. V den zahájení veletrhu, tedy ve čtvrtek 20. února, zavítala do naší expozice delegace z polského partnerského města Bystřica Klocká a mimo jiné se zde projednávaly projekty společné spolupráce pro rok 2014. Jedu sem proto, aby se zúčastnili tohoto veletrhu, protože to není jenom prezentace města Ústí nad Orlicí, ale určitě na stánku máme i prezentaci Bystřického kraje a samotné Bystřice Klocké. Další aktivitou, tentokrát za Senior klub, byl podpis smlouvy o lázeňském pobytu našich seniorů ve slovenských Hokovcích. Samozřejmě my tady nejenom, že prezentujeme naše město, náš stánek, ale tím, že jsme tady svojí účastí, tak jsem tady třeba v roce 2012 s Nitranským krajem, konkrétně s jedním ubytovatelem v lázních Hokovce, navázal za Senior klub vztahy. A vlastně jsme se dohodli, že naši seniori v roce 2012 pojedou do těchto lázní. To se uskutečnilo, bylo nás tam 26 a letos děláme další zájezd a už jede 56 seniorů. Takže to si myslím, že je takový krásný praktický příklad toho, že i na veletrhu se dá zajistit takovýto pobyt nebo případně zase ostatním nabídnout pobyt v Ústí. Mezi vystavujícími na veletrhu nechyběla ani řada měst a krajů z celé republiky.